Ahoj, všem přejeme krásný den. Nacházíme se v jedné nejmenované zahrádkářské kolonii a dnes máme možnost si představit zahradní topidlo, které nám zpříjemní přechod z teplého léta do chladného podzimu. V tomto období jednoduše máte možnost se více navlíct, anebo si koupit topidlo, které vás zahřeje. Samozřejmě v dnešní době je spousta možností. Můžete si pořídit klasický zahradní krb, můžete si pořídit elektrické topidlo, anebo uvažovat o topidle, které je na plyn. Nejčastěji se jako plynová topidla používají plynové hřiby. Ty jsou ale docela vysoké, obvykle mají 2,20 m a ne úplně každý má doma tolik místa. Dnes si tedy představíme propan-butanové zahradní topidlo značky Meva pod označením Vezuv, typ TZ 16002. Topidlo je nízké, je výkonné a dá se koupit za super cenu. V tomto videu si topidlo rozbalíme, složíme a zkusíme si ho zprovoznit tak, abyste ho mohli začít hned používat. Toto je Kerry a vypadá to, že Kerry začíná být opravdu zima. Proto se pojďme hned rychle pustit do rozbalování. Pokud si koupíte topidlo Meva Vezuv, pak si můžete být jisti, že jeho montáž není nijak složitá, ale v každém případě doporučujeme, abyste se na ní podíleli dva. My jsme v našem případě zvolili Radka a jeho psa. Před samotnou montáží Vezuvu vám velmi doporučujeme přečíst si návod k použití. Ne, že byste nebyli schopni si topidlo složit sami, ale v průběhu se můžete dopustit spousty chyb, které vám potom samotnou montáž prodlouží. Rozložené topidlo se skládá ze 4 základních částí. Je to ochranný kryt hořáku, samostatný plynový hořák s ovladačem, kryt, LPG láhve a podstavec. Další 2 části, které jsou malinké, jsou kolečka a madlo. Velmi sympatické je od výrobce to, že dodává topidlo včetně připojovací sady, která obsahuje regulátor, hadici a 2 spony. Dále je přiložen šroubovák a klíč, to znamená, že k montáži nepotřebujete žádné svoje nářadí. Když začnete studovat návod, hned z něho pochopíte, že jako první vás čeká montáž koleček. K tomu potřebujete 2 matice M8 a 2 šrouby. Pokud prozkoumáte dále balení se spojovacím materiálem, pak zjistíte, že zde máte dalších 8 šroubů M5x8 a 1 uzavřenou matici M6, která slouží jako zajištění pro kryt hořáku. V každém případě bych se vůbec nebál, že něco poztrácíte, neboť náš psí dozor vždy všechno perfektně dohledá. Velmi dobré je také to, že výrobce umístil instrukce k zapalování a používání topidla také na jeho těleso. To znamená ideálně pro situace, kdy u sebe nemáte návod a je taky pravda, kdo by ho u sebe nosil. Nejdůležitějším prvkem celého topidla je topná hlavice. Hlavice má nastavitelný výkon od 5 do 11 kW a spotřebu plynu od 360 do 800 gramů za hodinu. Hlavice je vybavena pilotním plamenem, který zapaluje hlavní hořák. Na pravé straně od pilotního plamene se nachází termopojistka, která má jednoduchou funkci. Pokud by se vám náhodou stalo, že vítr sfoukne plamen, pak tepelná pojistka uzavře přívod plynu do hořáku. Jedná se o velmi důležitý bezpečnostní prvek. Dalším bezpečnostním prvkem, který Radek právě teď montuje, je kryt na ochranu hořáku.
Ochranný kryt zamezuje tomu, aby se někdo nechtěně dotkl rozpáleného tělesa hořáku. V tuto chvíli bych možná zvážil, zda není lépe namontovat regulátor s hadicí na topnou hlavici již nyní. Když se pustíte do montáže v rámci zkompletovaného topidla, máte velmi málo prostoru na dotažení hadice a nasazení hadice na hrot. Celá montáž se pak stává docela nepříjemnou. Záleží jen a jen na vás, jakým způsobem zvolíte postup montáže. Důležité je utáhnout všechny matky, všechny šrouby tak, ať nemáte nakonec topidlo roztřepané a ať vám jednoduše drží pohromadě. Pakliže máte vše dotaženo napevno, čekají vás poslední kroky. Stačí nasadit tlakový regulátor, zprovoznit piezo zapalování a namontovat madlo. Zde lze vidět přesně popisovaný druhý způsob dotahování hadice z prostoru rezervoáru. Je zde málo místa a není to úplně příjemné. Madlo společně s kolečky je velice užitečná pomůcka, která slouží k převážení topidla z místa na místo. Nepočítejte však s tím, že budete převážet topidlo společně s láhví. Vždy prosím bez. Topidlo Meva Vesuv je klasický nízkotlaký plynový spotřebič a proto je potřeba jej vždy k tlakové láhvi připojovat přes plynový regulátor o hodnotě 30 mB. Nikdy se nesmí stát to, že byste připojili topidlo napřímo. Vesuv má pohodlné elektronické piezo zapalování. Ke zprovoznění potřebujete klasickou tužkovou baterii 2A s napětím 1,5 V. Po stisku tlačítka by se mělo ozvat typické praskání. Topidlo Vesuv TZ16002 používá ke svému provozu klasické plnitelné a vyměnitelné 10kg propan-butanové láhve, a to jak z letní, tak i ze zimní směsí. Kdybyste chtěli být úplně v obraze, tak letní směs je tvořená z 60% butanem a ze 40% propanem. U zimní směsi je to přesně naopak, kde propan tvoří 60% obsahu celé směsi. Nyní se můžeme konečně po celé montáži pustit do zapálení topidla. Otevřeme ventil na plynové láhvi a koukneme se blíže na ovládací panel. Pojďme zapálit. Stlačte ovládací knoflík ventilu topidla a otočte ho do polohy pro zapálení, to znamená do polohy pilot. Počkejte zhruba 10 vteřin a zmáčkněte piezo. Za dobu 10 až 30 vteřin se dostane plyn z láhve do hořáku a objeví se plamínek. Nyní počkáme zhruba dalších 10 až 30 vteřin, než pilotní plamen nažhaví teplnou pojistku a otočíme hlavní ovládací tlačítko do polohy High. Právě v tuto chvíli by se měl spustit hlavní hořák na maximální výkon. Dále pak můžeme regulovat do polohy Low a snížit výkon až k 5 kW, anebo se zpět vrátit na maximální výkon 11 kW. Plamen z hořáku nahřeje topnou hlavici během pár vteřin a proto si můžete začít užívat tepelnou pohodu na vaší terase, na zahradě, na pergole prakticky hned. V případě, že budete chtít topidlo vypnout, stačí ovládací knoflík otočit do pozice off a uzavřít plynovou láhev. Důležitá bezpečnostní informace je ta, že topidlo můžete používat pouze ve venkovním prostředí nebo v dostatečně větraných prostorách. Vzdálenost od hořlavých předmětů musí být minimálně 1 metr. Nám se tento plynový zářič Meva Vesuv velmi líbí a zřejmě si jej přímo necháme. A co vy? Líbí se vám také tak? Kerry říká, že ano, ale důležitá je hlavně pohoda. Takže si jdeme dát něco dobrého k snědku.